Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u hry Alien Isolation. Tohle je druhý díl, myslím si, že není potřeba představovat, máme se asi opět na co těšit a jdeme na to. Pokračujeme hnedka tam, kde jsme minule skončili, takže... OK, měli bychom tady prozkoumat tady. Ty krás, pojď. To nic není. Ta krev tady nevypadá dobře. No, tam někdo leží. Podívám se, jestli nemám něco, čím bych se mohl bránit. Ne, ovládač k nějaký hře, ne. Co? Spneme rádio. Jen tak, ať nám není smutno. Jak se tam dostaneme? Ale tady je tunílek. Vůbec nechápu, na co tyhle tunely jako jsou. Ježiši, nekolíbej se zase tak. Teď je úplná tma. To je udržbářský hever. No určitě potřebujeme být, jsi on, ale, nebo ona. Ale... Rolo, I wanna make a complaint. To the highest authority, okay? My name is Zachary Watson. That's Watson. Ok, tak to je chlap. My complaint is this. Fucking marshals. They should be protecting us. It's their job. Something's on the station with us. Na stanici tu s námi je a nikdo neví, co to je. Alien? Put braces on the doors. Lockdown. You know, like to keep something out. I'm fucking terrified, man. I'm fucking... Shit. It's so cold. I don't think this fucking thing even works. Nekopej do těch věcí. Ripleyová, nekopej. Nekopej do těch věcí. Do něj se nedá kopnout. OK. No a co? Odstranit zábranu. Cože? Musím tady stisnout. Wow, hustě. Takže tlačítka myši obě a pak Ačko. OK. Co dobrý. Ale máme nějaký speciální otvírání na ty barikády. Co je? Všechno v pohodě, ne? Co strašíte? Tady je barikáda. Zkusíme odstranit. Tak, buch. Bum, podržet a jdeme. Ačko. OK, to musíme zmáčkat. Wow. To je dobrý efekt tohle ty barikády udělávat. Je to něco? A tamhle světlice. Si vemem. Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist? Look, if you can't even tell me your name, we're gonna be here a hell of a long time. I just wanna know about your boss. He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be accountable. I'm gonna make damn sure someone's accountable. No? Tough guy, huh? Turner, turn off the tape. Maybe our friend here is just shy. OK, takže další nahrávka nějaký výslechu. Teď už můžeme jít tam dolů. A odstranit to tam, jasně. Chápu. Good. Kde bylo to uložení? To bylo tady nahoře. Jsem to předtím ukládal. Hej, nezavídejte. Jo. Já se to tady jenom uložím.
Tady tohle taky se úplně nelíbí, když můžu ukládat, jak se můžu ohlížet. Celá síla ta hra. Tak. Tyhle dveře nevypadají moc pěkně. Stay still. Okay. Okay. Now turn around. I'm Ripley. Where'd you come from? Ripley? Off station. A ship. There's no ships here. There are now. Well, that's good news. Because things are not so good here. Something blew just now. Rocked this whole place. I saw it. But lady, that's the least of our problems. Yeah? Yeah. Something's on this station. Something you wouldn't believe. Like what? A killer. You get it? Okay. Okay. What's your name? Axel. I was boarding with two colleagues. EVA. We got separated by the blast. Can you help me find them? Why? Because you seem to know your way around. No, why? What's in it for me? A place on the ship. How do I know I can trust you? I need to find comms. I need to contact my ship. This is your lucky day. Wow. Dobrá vyjednávačka. It's quite a distance, but we can get to a transit through the freight area. Jo, jdeme. Watch yourself. We can get into all sorts of trouble there. Okay? Jak má ty hodinky digitální, to je hustý. Was that you following me back there? Had to keep my distance. Can't take any chances. Stick close to me. What? Co? Hey, don't move. Oh, okay. Cože? Okay. We're not looking for trouble. Who are you? I'm John. This is Ringo. Co tady dělají? Assholes. We haven't got time for this. Come on, Jenna. We're trying to get to comms. Can you help us? We don't need their help. Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jenna, let's go. Okay? I'm sorry. Good luck. Cože, kam jedou jako? What the hell was that about? Why are you so damn aggressive? No. Everyone's running shit scared, keeping to their own, safer that way. Okay. Takže proto seš tak agresivní? I hope this ship of yours is the real McCoy. Neboj, nekecá, máme krásnou loď. Let me get the elevator. Kam jdeš? Hej, co je? Co je? Allow me. This is old. Needs a special touch. Super. Well, what are you waiting for? Hit the button. Okay, tak já myslím, že to ty budeš dělat. Dobrý. Já to... Máčko. Pěkná hudba. There might be people around. I'd appreciate it if you told me what the hell was going on right now. Listen, darling. When we get to the ship, we can kick back, braid each other's hair, and chat all you want. Yeah, when we get to my ship, I need to know what's going on, right fucking now! Fine. Like I said, there's a killer. A killer? What does that even mean? I ain't seen it, but it's here, picking us off one by one. What are you saying? A psycho? A person? Ne, ne, mluví o tom alienu. No, something else. A monster. Stál tak agresivně, protože dělal takový postoj divný. Hele. Když tak mám světlici, jo?
Kámo. Aha. Shit. We need to move. This way. Get down. This is bullshit, man. We should be looking for a way off. Are you crazy? Cože? There's no way off. At least we're safe down here. For how long? What if they come for us? Then we shoot the crap out of them. What? Now shut up. You're making me nervous. This is some bullshit. Trouble. We'll have to go random. Myslím, že tudy follow me. Station feels like a graveyard, huh? Jo, to je ventilace. Nedělej takový bordel, bordel Axele. Friends of yours? I've had run into those guys before. They don't like strangers, even nice guys like me. I'm shocked. I'm pulling your chain, darling. You want to go and say hello? It's your funeral. Those guns aren't for show. Someone should be ty doing something. Nemají na okresu. They are. It's called surviving. Everyone's turning on each other. The fear, it makes people crazy. To je pravda, když se lidi bojí, tak dělají šílené věci. Všimnuli jsem si. Můžu se pohnout? Tak bych taky rád vylezl. Living here? What can I say? My butler's on holiday. Grab what you need. I don't know when you'll get another chance. Tady bydlí? To byla nějaká lehká cesta. Prejsluhu by jsem dal volno tohle. Prostě vezmeme, co potřebujeme, říkal. Uložíme si to. Ne, ne, ne. Jo, jo, jo. Uložíme. Tak. Co jako tady teďka? Come on, what are you waiting for? Pick up the flashlight. Jakou baterku? Tuhle baterku? Jakou baterku? Tohle je baterka? Pardon, že jsem neviděl, jak vypadá baterka, no. Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught. Let's go. Hele. F-kem svítím, a když podržím F, tak ji dobiju. This way. Nevadí, že na to nesvítím, kámo? Nebo na to nesvítím. What now? Co asi? I'll watch the vent. There's another vent round here somewhere. I marked it so I wouldn't forget it. Najdi s pomocí baterky vstup do ventilace. How about you, look around? You're not going anywhere until you find that vent. To je úplně nejhorší. Tady je. To není správnej. Tady to nejde už nikam. Tady taky nejde, ok, takže musím jít sem do druhé místnosti. Axeli, v pohodě, hlídáš mě? OK. Axel, is this it? Hold on. I'm coming. Axel, to jsi fakt nezapamatoval, že to je tenhle východ? I knew it was here somewhere. See? Got it covered. Jsi vůl. Mám to zmáchnutý. A je to rozbitý, co? Come on. Funguje to. Wow, super. Axel to opravil, Teslův úder a všechno funguje. Paráda, Axeli. Děláš mi radost. Či až podržím F, se dobije. Jo. Když držím dlouho F, tak se mi ta baterka dole dobije. Není moc chytrý tady zůstávat dlouho, říkáš? OK, nevadí, nebudeme tady dlouho. Doufám, že rychle vypadneme na svý loď. Super, ty ta grafika je fakt super. Torrance, so that's your ship, huh? Mhm, jak to víš? Quiet, I hear something. Yeah, I hear you. Will do. Gotta go meet the others. Something's going down.
There's always something going down. Come on. We don't want to piss him off. I still think we need more supplies. Guns, food, wherever we can find. Follow me. Jo, jdu, neboj. Nedivoč tak. Ok, nebudu s ní blikat. Jsem blbec. Jo, jsem potichu. Hold up. What's the emergency? Someone else has been here. Everyone stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know. Stick around while I check our stock. Wow, super. They're armed. Too many of them to take on. Take on? We still got to get through there. The door at the end. How? Let's try a distraction. The generator. If that went down, they'd have to check it out. You're smaller than me. You'll make less noise. Great. Cože? Which one of you checked our supply? Cože? Takže tady vypnul generátor. Musíme takhle obejít. I did. What's up? You decide to help yourself a little? What the fuck is that supposed to mean? Hey, he's been with me the whole time. We're missing food, ammo, meds. If it's not one of us, then we were right. Someone's been in here. This is no good. We're supposed to be secure down here. Ženská? Damn it. What about the lock Joe rigged up? I've just come from there. Sealed tight. Eyes open. Keep your guns ready. Someone's gonna have to tell the boss. Boss? He's a goddamn store clerk. Yeah? Maybe you think you could do better. Tak jsme daleko od generátoru. He's not saying that. I'm just saying that. Just stop saying. Tak. Help me check. The fuck just happened? Generator's died. It just turned itself off? No. Somebody's here. Check it out. Everyone with me. Uh-oh. Glad I'm not alone anyway. Tyva, kolik jich jde sem? Who's there? Come out. Doesn't seem to be broken. How would you know, Einstein? Hey, what was that? Počkej, děláš srandu? To si děláš srandu ze mě teďka, jsem tady takhle prošel. Kam se mám teďka dostat? Jsi tady. Kámo? No to teda. Jak follow me? Kámo, já jsem to celý udělal sám. Ty už mi nemusíš rozkazovat. Jsem měl hrozný strach teďka, že mě uvidí tam. To bylo děsně. Tohle by měla být fakt jako taková stealth, horor, akční hra prostě s dobrým příběhem, s výborným hodnocením, který získává všude možné. Tak co, jdeš první, ne? Říkal jsi follow. No jasně, já jdu první já zase. Ach jo. Kde seš? Tudy? How much further? Nearly there. Transit's just up ahead. Sevastopol not quite what you're expecting, eh? Tak, terminál nepotřebuje. I'm supposed to be here. My shipping out papers were for a week ago. It's powered down. The assholes have cut us off. Cože? Jak nás odřízli? Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side. Okay, jdu na tu pro tu druhou. Co to je? Lékárnička. Super. Pomocí kvéčka, lékárnička. Hele, lékárnička. Cože? Kdy například vyrobíš? Předně byl vyroben. Wow.
Jo, a to už nemám, jasně. Tady potřebujeme ten senzoru mám, jasně. Pojivo mám. Už tomu rozumím. Aha, ok. Světlice. A jakánička, postup. Ok. Tak, zmášneme to. On three. Tak na tři, pojď. Three. Come on! Na dva, tři. Takový pocit, že teď se něco stane. Za tebou, za tebou, za tebou, za tebou, za tebou, za tebou, za tebou! Zachraň Axela, ok. Axel, jdu ti pomoc. Vydrž chvilku, shift, sprintu, já to vím. Oh. Hop, dej mu ránu. Dobře. Dobře. What? Fuck. Let's go. The others are on their way. Cože? We need to go. Now. Hey, you bastard. Ty vole, já prdel, ne? Shoot him. Shit. I think he's dead. They killed him. Oni ho zabili. Ne, prosím. You killed that guy. Because he was going to kill me, you saved my life. This is about survival. Do you understand? Hear something. I hear something. Axel. What have I got on me? Řekl, tohle je o přežití a něco zabije. Tak to je alien. Oh, to bylo hustný. Nesmíš se zastavit. OK. Nevím, kam mám běžet a nesmíš se zastavit. OK, budeme běžet. Měl bys běžet. Bys plavat. Bys plavat. Bys plavat. Plavat. Nevím kam, ale... Tady jsem přiběhl, tam asi, aha. Oh my god, tohle je hrozný. Žádný dveře se natořil. Oh my god. Tohle je fakt hrozný, ne. Obnovit prout. Přivolat výtah. Prosím. Výtah udělej. Kde je ten výtah? Ne, prosím. Já bych mu připadal, že tam je dostojí, ale není to tak. Tak krás, pojď. Otevírej, ne. Když to trvá. Úkol byl splněn. Běh je poslední možnost, je hlasitý a přitahuje z okolí cokoliv. OK, máme nový úkol, najít výtah, který nás vyveze do seržant, nevím, komunikátor, nevím kam si. OK. Ale myslím si... To je obrovská loď. Sebastopol Transit System
OK, ale myslím si, že to tady uložím někde, doufám. To tady někde uložit. Zapínej nebo vypínej systémy pomocí potřeby. Když něco odpojíš, budeš mu zapojit co jiného, podívej se na mapu a právě na pravé straně obrazovky pomocí mouse, kontroluj si, kde jsou umístěny které systémy. OK. Tak. To je asi všechno. Takže přepnu místnost, tabulátorem nejde. Pohybové klásy. Zapnu tuhle. Nic. Jo, už nemám. OK. Chci, bych to měl přepnout, ne nějak. Prosím, je tady někde uložený, já chci uložit. Co tady v té skříni? Nechci se schovat. Tady se to ukládá. Uložení hry, super. Se rychle podíváme. Tak. Doufám, že se vám tenhle let's play líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Já vám děkuji, že jste se dívali a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Mějte se hezky a ahojda!